Ahoj, v dalším pokračování budou mými hosty Art Rockový Atmosphere z Prahy, Hard and Heavy ostřílení Second End z Hodonína, Crossmetaláci Life Evil z Ostravy a Mňága a Žďorp slavící letos 30 let na scéně. A v soutěži může někdo z vás vyhrát super balíček s rockovýma dárkama. Kromě novinek od jmenovaných kapel si tu budete moci vychutnat ještě i další klipy, a to od Arakain, Twin Soul Brothers, Premier, Traktor, Limetal a Superman. Tak si nenech to být premiéry. A to v neděli 30. dubna od 8 večer na Harmonii, 7. května od 9 večer na V1 a od 1. května online na rockparada.cz, kde taky najdete hlasovací tabulku. Těšíme se na vás. Si to nestihnul, se těšit to? No, to si teď si to nestihnul, se těšit pěkně se mnou tady. Tak jo, tak jo.